Asi, dobré ráno. Dobré ráno. Dneska je den F, fotovoltaika. Tam vzadu bude stát alej, alej s fůrou soch a budeme jej říkat alej s fůrou soch. Zatím to tu máme prázdné. Tak, kábl už nás čeká v zemi. Sluníčko nám svítí. Zatím máme prázdné místo a uvidíme teda, jak to bude vypadat s alejí fůrou soch. Krásně. Pěkně nám to bude vyrábět. Duben. A už to pere. Tady nám to půjde do sklepa, do rozvadiči, měniči, že se musí udělat děvra do zdi. Dneska budeme asi bez proudu, no. Zatím máme rozvadič ještě starý. Celé se to bude muset předělat. Tak uvidíme, jak se všechno povede. Ježiš, to je věcí. Rozvadiček je nachystaný. To zas musí všecko vyzkoušet, no. Já to nastartuju, trošku přijímačně to ten plyn a mám to... Vlastně, to, ať z toho nemáš kolotoč. Asi ty jsi to pokazila. Ty jsi to pokazila. Elektrárna už se rýsuje. Měníček. Jo, někdy je fajn se jenom tak pozorovat, jak druzí pakají. A já nemusím dělat nic. Krásné počasí nám vyšlo. Tak už přicházejí na řadu panely. Ano. Se nám to krásně rysuje. Paráda. Hotovo. No, super je to. Nejde vidět ani na pozemek. Monty, pořádně to zkontroluj. Jdeš na kontrolu? Tak, krasavec. Máme hotovo. Jdeme zprovoznit aplikaci a vyrábíme.
ještě chybí internetový kabel připojit, nainstalovat boiler na teplou vodu, to už si budu dělat sám s ženou, ale už fungujem. Už jedeme s vlastní, jak se říká, čisté energie. Šetříme lesy, šetříme planetu. Krásné. Dobrá práce, kluci. Pak suprovní. No, ale už to vypadá, že asi budeme přikupovat baterie s tou výrobou. Že firma Solarcell odvedla perfektní práci, máme všechno hotovo, všechno zprovozněno. Fotovoltaika ještě teď večer, v podvečer vyrábí celkem dost, což mě překvapilo. Takže uvidíme celý průběh, jak to bude dál pokračovat, kolik čeho bude vyrábět a kolik budou teda skutečné úspory a uvidíme, jestli se to opravdu vyplatilo a návratnost nám vyjde do těch 5 let. Tak zatím ahoj a uvidíme se příště.